Obrovské létající monstrum zrozené z ohnivého inferna. Krvelačný tříhlavý pes strážící brány pekla. A záhadný mořský had terorizující lidstvo. Jsou tato monstra pouhými výplody fantazie? Nebo v minulosti opravdu existovala? Byly prováděny experimenty. Tomuhle zvířeti zkusíme dát dvě hlavy, nebo vezmeme draka a přiděláme mu křídla. Tyto bytosti stvořili mimozemští experimentátoři s genetikou. Řada lidí na celém světě věří, že nás celé roky navštěvují mimozemské bytosti. Co když je to pravda? Je pravda, že vetřelci z dávnověku utvářeli naše historii? Znamená to, že monstra a příšery z dávných legend vytvořila vyspělá mimozemská inteligence? Kdo byli? Proč přišli? Co po sobě zanechali? Kam odešli? Vrátí se? Historie uvádí vetřelci dávnověku. Vetřelci a monstra. Surfingová pláž v Montauku ve státě New York. 13. července 2008 objevila 26-letá žena se třemi přáteli mršinu podivného zvířete, kterou vyplavilo moře. Vypadalo jako hybrid. Pařáty mělo jako mýval, zobák jako pták a tělo psa. Podivné zvíře. Byla pořízena fotografie. Začala kolovat a šířit se po internetu jako nějaká nákaza. Zvíře nebylo možné rozpoznat, protože se žádnému nepodobalo. Vypadalo jako kombinace různých zvířat. A protože vypadalo tak divně, vznikla řada teorií. Je to prostě jen neznámé zvíře nebo nějaké hybridní monstrum? Nějaké, které bylo geneticky upraveno v laboratoři? Někteří lidé věřili, že jde o monstrum, které bylo vytvořeno v nedaleké vládní laboratoři Centru pro výzkum zvířecích nemocí na Plum Islandu. Kryptolog Loren Coleman zvíře pojmenoval Montaucká příšera. Tohle je replika Montaucké příšery. Jednou z podivných věcí, které jsme zaznamenali, je tvar tlamy. Vypadá jako zobák, ale zároveň ne. Netušili jsme, s čím máme co dočinění. Je to gryf? Je to neznámé zvíře? Nebo snad obrovská želva? Pak by ovšem neodpovídal tvar lebky. A hlavně by té želvě chyběl krunýř. Další věc jsou podivné končetiny a vůbec tělo samotné. Zde nevidíme měřítko, ale máme pocit, že bylo obrovské. Tyto bílé tečky ale ukazují velikost much, které na zvířeti seděly. Pak by to znamenalo, že zvíře bylo malé. Bohužel mršinu někdo vzal a asi si ji odnesl na zahradu, už ji nikdo neviděl. Jediný důkaz je tedy tato malá fotka. Zatímco někteří badatelé uvažují, že Montaucká příšera je produktem moderní vědy, teoretici dávných vetřelců věří, že zvíře patří do dlouhé vývojové linie modifikovaných příšer, které známe z historie. Pokud je Montaucká příšera skutečná, znamenalo by to, že pokud jsme schopni vytvořit neskutečné příšery za zavřenými dveřmi laboratořími, mohli i naši předci, především mimozemští předci, udělat totéž. Ve starověkých textech totiž nalézáme bezpočet odkazů na bizarní bytosti, často popsané do nejmenších detailů.
A to je velmi, velmi zajímavé. Starořecké památky popisují děsivé detaily příšer Gorgonu, Hydru a divokého Kerbera. V Homérově básni Iliada je popsána bitva, v níž hrdina Bellerophontes zabije monstrum zvané Chiméra. Chiméra byla obávaná příšera, která ničila a terorizovala obyvatele Malé Asie. Homer Chiméru popsal jako nesmrtelnou příšeru se lví hlavou, hadím tělem a kozí hlavou uprostřed zad, která chrlila oheň. Představy chimér a hybridů byly součástí lidské civilizace po tisíciletí. Vzpomeňme si na Minotaura, Pegase, Anubise. Buď jsme si je vymysleli, nebo dříve opravdu existovaly. Tyto bytosti, tato monstra měla v mytologii spíš určitý etický účel, než že by představovala něco skutečného. Fikce je součástí naší kultury. Pocházela mýtická monstra pouze z fantazie našich předků, nebo skutečně existovala? Teoretikové dávných vetřelců v jejich existenci věří. A v to, že důkazy nalezneme ve starých památkách. Tvrzení, že všechny bytosti byly jen výtvorem fantazie, je podle mě nedůvěryhodné. Naši předci nebyli hloupí. Popisovali jen to, co viděli. Takové hybridní bytosti nalézáme v Egyptě, sfingy, gryfy a další bizarní zvířata. Podle staroegyptských textů skutečně existovala, nebyly to výplody představivosti našich předků. To v žádném případě. Představte si, jak mateřská vesmírná loď po celá staletí krouží vesmírem. Našla sluneční soustavu a v ní planetu s podobným životem jako na Zemi. Pozorují u Nilu krokodýla, zvíře, které je odolné proti horku. Pozorují lva, který stělesňuje sílu. Začnou uvažovat, mohli bychom ta zvířata na jiné planetě zkombinovat. A začnou s pomocí genetiky vytvářet kombinovaná zvířata. Některá z nich skutečně existovala. Tím jsem si naprosto jistý. Gryf byl mýtická bytost, která měla lví tělo a hlavu a orlí křídla. Lev je králem šelem, orel je králem ptáků, gryf byl tedy králem všech zvířat. Jsou to vlastně dvě bytosti spojené v jednu způsobem, který odporuje zdravému rozumu. Je otázkou, jak to mohlo proběhnout. V polovině 19. století se vědci zaměřili na starověké nálezy po celém světě a snažili se pochopit změnu organismů v čase. Přírodovědec Charles Darwin uvažoval, že veškerý život pochází ze společného počátku a vyvíjel se po staletí takzvaným přirozeným výběrem. Někteří lidé jsou přesvědčeni, že monstra ze starých náboženství a mýtů jsou výsledkem evoluce. Darwinova evoluce přirozeným výběrem je mechanismus, podle něhož se životní formy mohou měnit. Podstatou je, že organismy mají jisté rysy, tedy mutace, které mohou být výhodou v životním boji, v boji za reprodukci. Tyto rysy pak přetrvají po mnoho a mnoho generací. Dva různé druhy se mohou množit, pokud jsou si geneticky blízké, například osel a kůň, nebo třeba vlk a pes.
Naopak kočky a pes se nespáří, protože za prvé nemají společné biochemické struktury a za druhé mají tak rozdílné geny, že by se chromozomy neseřadily k reprodukci správně. Takže je to zhola nemožné. Pokud však původ starověkých příšer a monster Darwinova evoluční teorie přirozeným výběrem vysvětlit nedokáže, existuje i jiné vysvětlení. Možná ho nenajdeme na Zemi, ale daleko dál. Jižní Pákistán. V údolí řeky Indu se nacházejí trosky Mohenjo-dára. Jméno starověkého města znamená pahorek smrti. Město pochází z doby 2600 let před Kristem a patřilo k největším sídlům na Zemi. Starověké Mohenjo-daro mělo něco jako ulice vedoucí rovnoběžně a kolmo na sebe jako v moderních městech. Domy měly vlastní toaletu a sofistikovaný kanalizační systém. Bylo to vyspělé město. Teoretikové dávných astronautů si dlouho mysleli, že zde bylo epicentrum nukleárního výbuchu z doby před více než 4000 lety. Byly nalezeny kostry v polohách, jako by okamžitě zemřeli. V některých kostrách sovětští vědci naměřili 50-násobek běžné radioaktivity. Nalezli roztavenou keramiku. Zdi se tak ohřály, že v podstatě zesklovatěly, jako by to způsobila nějaká starověká atomová zbraň. Podle Mahabharáty, starověké posvátné knihy hindů, se vznesl nekonečně zářivý bílý horký kouř, který proměnil město v popel. Tisíce koní bylo upáleno a jejich těla se výhní vypařila. Potom nastalo v celé zemi ticho. Lidem se začaly na kůži dělat boule, začaly jim padat vlasy a nehty. To je následek jen jedné věci, radioaktivního zamoření, radioaktivního spadu. Nabízí se otázka, co se stane na místě, které bylo zasaženo extrémní radiací. Jaký vliv to má na život lidí a jiných forem? Může to vysvětlit, že se rodily bytosti s více rukama nebo nohama, které potom byly zbožštěny? Víme, že když se narodily anomální lidské bytosti, bylo to považováno za boží zásah. To všechno již víme. Podle starých hindských textů se po tragédii v Mohenjo-daru na nebi objevilo strašlivé létající monstrum. Říkalo se mu Garuda. Podle Mahabharáty byla Garuda příšera podobná ptáku s rudou hlavou, rudými křídly a ocasem. Byla tak obrovská, že zastínila slunce. Vyprávělo se, že na něm někdy jezdí bůh Višnu. Vždy, když se stupoval z oblohy, vytvořil hurikán a jak klesal k zemi, země se třásla. Vzduchem létal prach a všichni byli vyděšeni k smrti. Toto je plastika Garudy. Podívejte se na povrch. Vypadá to jako pezi, ale zároveň trochu vypadá jako velké plameny. Podle hindských mýtů byla Garuda zrozena z války a zániku, která následuje na konci každé éry. Je možné ji spojit s ozářením? Zrodila se v oblasti s vysokou radiací? Odpověď neznáme, ale víme, že v Indii a Pakistánu jsou známé oblasti s vyšší radiací, než je běžné. Logicky se na takových místech museli rodit jedinci s genetickými mutacemi. Pokud v Mohenjo-daru opravdu došlo k jadernému výbuchu,
Je možné, že Garuda je zmutovanou nestvůrou, produktem intenzivního ozáření. Pod mutací si často představujeme fantastické věci, představujeme si, že mutaci zavinuje radiace a tím vznikají nepravděpodobní jedinci, obří hmyz a tak dále. Ale k mutaci dochází pořád. Neexistuje záznam, že by někde radiace způsobila mutaci, která by naprosto změnila druhy v jiné. Většina mutací z radiace je smrtelná. Dnešní vědci nevěří, že Garuda byla plodem genetické mutace. Možná ji lze vysvětlit jinak. V Mahabharátě se píše, že Garuda byla zrozena v ohnivém infernu. Nakonec nás to přivádí k tomu, že v určitých pasážích se tvrdí, že Garudin povrch nebyl z peří, ale z kovu. Co to je pro boha za ptáka? Ptáci přeci nejsou z kovu. Jedině, že by to byly uměle vytvořené stroje. Garuda byla létající stroj, byla schopna doletět na měsíc a obrovskou rychlostí kroužit kolem Země. Garuda dokonce děsila lidstvo září vycházející z nebes. Garuda prý zabíjela hady. Ve skutečnosti musela hady požírat, aby přežila. Srovnejte to s letadlem na letišti, které je připojeno k čerpací hadici. Taky přece požírá hada. Podívejte se na dnešní stíhačky startující v noci. Vychází z nich kous a oheň. Vypadají jako drak, vypadají jako mýtická nestvůra. Hlavně pokud nevíte, že se díváte na nejnovější technologie. Pak vás samozřejmě jako první napadne živá bytost. Dávní vetřelci dobře věděli, že naši předci je budou uctívat jako bohy, protože věděli, že naši předci neznali technologie. Mysleli si, že jde o magii, čáry, boží zásah. Ale to není rozhodně pravda. U východní Indie poblíž vesnice Vučen v čínské provincii Sichuan byly ve starých textech nalezeny podobné příběhy létajících nestvůr. Ve 4. století napsal historik Jean Ku o objevu kostí, kterým říkal dračí. Nabízí se otázka, jestli tito draci nemohli být dinosauři s křídly, ale musím podtrhnout, že křídla by se v nálezu neobjevila. Mluví se o dinosaurech s peřím, kteří se vyvinuli v ptáky. Ano, je možné, že někteří dinosauři křídla měli a mohli být zaměněni s draky. Zatímco většina konzervativních vědců věří, že pozůstatky patří pravděpodobně dinosaurovi, například pterosaurovi, teoretikové dávných astronautů nabízejí jinou, provokativnější verzi. V dnešní době v živočišné říši nenajdeme druh, který by chrlil oheň. Pak jde tedy o vynález, který chrlil oheň, a nemáme tedy co dočinění s bytostí, ale s výtvorem. Věc vytvořená lidstvem nebo jinou mimozemskou inteligencí. Létající stroje chrlící oheň. Ničivé, zanechávající po sobě tisíce obětí a radioaktivní spad. Mohla být Garuda a další takzvaní draci starověkou obdobou našich moderních bombardérů. Nebo něčím jiným, možná něčím, co nepochází z tohoto světa. V březnu 2010 se 41 mezinárodních odborníků sešlo na konferenci. Jejím závěrem bylo, že v důsledku asteroidu, který zasáhl Zemi před 65 miliony lety, se patrně změnilo klima. A to vedlo k vyhynutí dinosaurů na Zemi.
Existují však i důkazy o přežití některých druhů dinosaurů? Pokud ano, mohly se dále vyvíjet? Paleontologové tvrdí, že takové příšery vyhynuly už před 65 miliony lety. Ale oni se stále objevují. Zdá se, že jde vyloženě o dinosaury, kteří přežili až do dneška, tak jako přežili latimérie, aligátoři, žraloci a pochopitelně i želvy. Jsem přesvědčen, že starověká prehistorická monstra dodnes žijí v odlehlých koutech světa, v oceánech a jezerech nebo v džunglích. Na Skotské vysočině se dlouho v keltské a severské tradici udržela legenda o nestvůře z Loch Ness. Záznamy o jejím spatření se datují už od roku 565, kdy ji uviděl irský mnich svatý Kolumbán, duchovní vůdce, který zakládal kláštery v Irsku i Skotsku. Do svých zápisků zaznamenal setkání s lidmi, kteří pohřbívali muže nedaleko jezera Loch Ness. Vysvětlili otci Kolumbánovi, že neboštík plaval v jezeru a byl napaden jezerní nestvůrou. Když to otec uslyšel, poslal do jezera vlastního pomocníka. Ta na něj zaútočila, otec Kolumbán se pokřižoval a přikázal jí, aby muži neubližovala. Nestvůra uprchla a už nikdy nikomu neublížila. Většina lidí si neuvědomuje, jak je jezero veliké. Na délku má skoro 40 kilometrů, na šířku 1,5. V nejhlubším místě pak má 250 metrů. Voda je opravdu tmavá a hustá. Je to výborné místo, kde se nemusí tolik vynořovat a snadno lze uniknout pozornosti. Když spatříme příšeru z Loch Ness nebo jiné nezvyklé zvíře, ptáme se, odkud pochází. Jsou pozůstatkem z dob dinosaurů? Nebo nejsou z tohoto světa? Víme, že svatý Kolumbán si byl jistý, že je jezero posvátné a že v něm žije cosi s náboženským obsahem. Proto se jezerem vůbec zabýval. Podivné je, že nad jezerem Loch Ness byla pozorována řada UFO. Podivné zářící objekty, které se pozdě v noci vznášely nad vodou. Určitě to nebyly vrtulníky nebo letadla, ani meteority, ani nic podobného. Zkrátka, Loch Ness je podivné, strašidelné místo. Může být takzvaná lochneská příšera potomkem dávných dinosaurů? Nebo může mít jiné snad mimozemské kořeny? Co by to potom vypovídalo o dalších mýtických jezerních nestvůrách jako sumerském monstru Leviatanovi? Leviatan je popisován jako had, krokodýl nebo drak, který se skrývá. Je strážcem brány do pekla. Brány pekla jsou někde hluboko v oceánu a Leviatan před nimi číhá a stráží. Z řeckých pověstí známe hydru, popisovanou jako dávného mořského hada s několika hlavami. Říkalo se, že je potomkem bohyně země, Gáje. Byl vyslán Herkules, aby hydru zabil. Bylo to ale složité. Odsekl jednu hlavu a místo ní vyrostly dvě další. Poprosil tedy o radu svého synovce a ten měl výborný nápad vzít si louč. V ohni hlavy nebudou dorůstat. Herkules tedy odtěl hlavu a jeho synovec Krk spekl tak, že už z něj nic nerostlo. A tak hydru nakonec porazili. Dostali ji. V případě hydry se bavíme o čemsi s řadou hlav. Opět bytost, o které byste si mysleli, že se s ní nesetkáte. Opět jsme tedy postaveni před genetický výtvor nebo bytost s chybným genetickým kódem. Víte, bylo to však tak důležité, že to bylo zaznamenáno v mytologii, v níž se to pochopitelně zachovalo po celá staletí až do dnešní doby. Ve skandinávských legendách existuje kraken, mořské monstrum obřích rozměrů. Údajně obýval oceán mezi Norskem a Islandem. Tato nestvůra byla pověstná útoky na lodi.
Nešlo jen o nebezpečí napadení krakenem na moři, vycházeli i na břeh, byli obrovští, zatímco ostrovy byly malé. Mohli jste se s ním setkat i na zdánlivě bezpečných místech. Další problém byl, že když se náhle ponořil, vytvořil tak velký vír, že mohl stáhnout loď s sebou. Mohla tato monstra z legend existovat? Unikla záhubě v bezpečí hlubokých vod? Podle teoretiků dávných astronautů nalezneme důkazy o jejich původu v posvátných hebrejských textech Bible. Opravdu rané záznamy o setkání s mořskými příšerami nalezneme v Bibli v příběhu o Jonášovi. Jonáš nevyplnil proroctví a za trest byl shozen ze člunu do oceánu. Jonáše spolkla obrovská ryba vyslaná Bohem. Strávil v ní 3 dny a 3 noci a potom ho vyplivla. Pokud by Jonáše lidskou bytost něco spolklo, nejdřív by ho to rozkousalo, potom rozmačkalo a nakonec spolklo. Žaludeční šťávy by mu pak patrně rozežraly kůži a vnitřní orgány. Podle mě neexistuje způsob, jak by událost mohl přežít, ať už byl spolknut čímkoliv. A já se ptám, je to opravdu popis toho, jak Jonáše spolklo nějaké zvíře? V některých textech se totiž dočteme, že žebra velryby byla ze zářivého bronzu. Podle mě jde spíš o popis technického zařízení vyrobeného z kovu. Jonáše nespolkla velryba, ale neznámý ponorný objekt. Jonáš zmizel v útrobách objektu, který jasně vyrobil člověk nebo mimozemšťané a který byl tak důležitý, že byl nejen zapracován do příběhu, ale dokonce se v naší kultuře udržel až do dnešní doby. Takové příběhy musíme rozebírat více do hloubky, nezacházet s nimi jako smíty, ale určit, jestli lidé popsané události opravdu zažili. Snažili se je ale zpracovat způsobem, jakým chápali svět, tehdejší svět, pochopitelně. Opravdu mimozemské bytosti číhaly na dně moří v ponorkách? Ale proč by tam byli? Chtěli lidem poskytnout svou vyspělou technologii? Nebo přišli z jiného, možná hrozivějšího důvodu? Volgogradská státní lékařská univerzita, rok 1954. Sovětský vědec a průkopník v transplantaci Vladimír Děmikov vytvořil zcela funkčního dvouhlavého psa. Ač velmi kontroverzní, otevřel tento odvážný pionýrský experiment cestu k první lidské transplantaci srdce v roce 1967. Přestože je představa Děmikovova psa nepříjemná, jsou teoretikové dávných astronautů přesvědčeni, že naši předci po sobě zanechali důkazy o podobných výtvorech. Na teorii dávných vetřelců je skvělé, že můžeme srovnávat moderní techniku s příběhy z dávné minulosti. Pokud dokážeme vytvořit dvouhlavého psa s 6 nohama dnes, je pak možné, že podobná zvířata existovala i před 1000 lety? Já si myslím, že určitě ano. A nejenom já. V básních řeckého spisovatele Homéra v Iliadě a Odysseji střežil brány hádovy říše trojhlavý pes Kerberos. Podle mýtů Kerberos vznikl spojením bohů Tyfona a Echidny. Teoretikové dávných vetřelců však věří, že o němi bohy byly ve skutečnosti raní návštěvníci na zemi, které kvůli nedorozumění tehdejší lidé považovali za bohy. Lidé a bohové ještě tenkrát žili pospolu a tím docházelo ke křížení a ke vzniku těch monster. A věřte mi, že byste se s nimi nechtěli setkat. To nejsou zrovna zvířata k pomazlení.
Už jeden strážní pes je děsivý a hrůzu nahánějící. Představte si tři hlavy na jednom těle. A protože je Kerberos skutečnou bytostí, znamená to, že tenkrát někdo měl znalost a potřebnou techniku k vytvoření několikahlavé stvůry. Je to mimozemská technologie. Je možné, že Kerberos a další stvůry jako Gryf, egyptská Amamet, řecká Chiméra byly vytvořeny vyspělou mimozemskou technikou transplantace, která nám dosud není známa? Civilizace, která se nás v minulosti pokoušela nebo se nás dnes pokouší kontaktovat, musí být přibližně na naší úrovni vyspělosti. Asi bude trochu dál, a to nejen v cestování vesmírem, ale i ve všech vědách, ty musí být opravdu vyspělé. Víme, že mimozemšťané, kteří k nám přijdou ze vzdálených planet, tyto lékařské znalosti mít rozhodně budou. Prováděly se nějaké experimenty, novátorské, zoologické. Schválně, co dokážeme. Pohrajeme si se zvířaty. Co když dáme tomuhle dvě hlavy, nebo vezmeme draka a přiděláme mu křídla? Mohl by třeba chrlit oheň. To bude legrace. Možná to právě tak bylo. Popisy monster, pololidí, polonestvůr nalézáme už v 6. století před Kristem. Kentaur, Minotaurus, Medúza. To všechno jsou hybridní stvůry, které vytvořili bohové. Někteří lidé legendy o původu nestvůr používají jako důkaz o mimozemském kontaktu. Kentaur v řecké mytologii byl napůl člověk, napůl kůň. Na trup koně byl nasazen trup člověka a to jej udržovalo v rozporu mezi zvířecími instinkty koně a civilizovanou morálkou člověka. Zajímavé je, že při bližším pohledu do mytologie nalezneme odkaz, že Minotaurus byl vytvořen bohy. To je opravdu zajímavé. V textu Mahabharáty z Indie je popsána starověká bohyně Naga. Napůl člověk, napůl had. Naga byla hadí božstvo jak v hinduistické, tak v buddhistické mytologii. Měla lidské i hadí rysy. Byla známá jako zabiják všech bytostí, měla silný jed a obrovskou sílu. Je zde ovšem otázka, proč by mimozemšťané tyto hybridy tvořili. Samozřejmě zaprvé ze zvědavosti vědce. Když už jednou technologii máte, chcete vyzkoušet, co umí. Dělali bychom to my, dělali by to všechny inteligentní bytosti. Možná je však tvořili k zastrašení tehdejších obyvatel Země. Aby je nechali na pokoji, nebo je tvořili, aby si lidé mysleli, že jsou bohové, a aby je také uctívali. Přestože to byli vyspělí mimozemšťané, mohli toužit po zbožňování. Možná chtěli mít otroky, kteří by nebyli jen hloupá zvířata. Spojením lidské inteligence, řekněme třeba s bíkem, by vznikla bytost schopná se rychle pohybovat a pracovat bez známek únavy. Ale byla by velice inteligentní, aby chápala pravidla. Roku 1970 provedli vědci z lékařské univerzity Case Western Reserve pod vedením Roberta J. Whitea velmi spornou operaci. Transplantovali opičí hlavu jinému opičímu tělu. Byl to vynikající chirurg, nadaný technik. Do Clevelandu přišel z mayské kliniky, kde se, myslím, učil nejjemnější neurochirurgické operace. V této místnosti je obrovské množství předmětů z otcovy staré laboratoře. Tohle je Halo, přístroj pro transplantaci mozku. Takhle to sevře mozek. Pak můžete pacienta uložit, transplantovat mozek, tělo leží tady. Tady to drží mozek. Opičí mozek a transplantát se připojí spinální svorkou a spojí se u krku tady. Přesunuli hlavu. Vlastně šlo o mozek, ale vzali ho i s celou hlavou.
Byl schopný udržet hlavu opice při vědomí a udržet ji při životě další 3 dny. Opice dokázala otevřít oči, byla schopná žít. Slyšela, viděla, cítila. Dokázali, že takový postup je možný. Dokonce i na naší úrovni technologie jsme schopni napojit hlavu na jiné tělo. To potvrzuje možnost, že řada bytostí, jako třeba Minotaurus, Hydra a dokonce i Gryf, byly vytvořeny transplantací. Roku 2003 čínská vědkyně Hui Zhenshen na Šanghajské lékařské univerzitě úspěšně spojila lidské buňky s králičími vajíčky. Embrya byla prvními lidskými hybridy vytvořenými geneticky. Vzala králičí vaječné buňky a odstranila z nich veškerou informaci z jádra, která dává embryu instrukce, aby se vyvíjelo jako králík. Nahradila je podobnými instrukcemi, ale z lidské buňky, takže to bylo lidské embryo s králíčími znaky. Proč by chtěl vědec zkombinovat králičí a lidskou DNA? Prvním důvodem jsou lékařské účely, například transplantace orgánů. Druhým důvodem je vytvoření lepšího člověka. To znamená člověka s vlastnostmi, které by bez králičích genů neměl. I když si to dokážu jen stěží představit, jaká by byla ta výhoda. O rok později, roku 2004, vytvořili vědci z Minnesotské mayské kliniky prasata, kterým v žilách proudila lidská krev. Člověku je geneticky velmi podobné, ač je to překvapivé, právě prase. Hlavní myšlenkou bylo doslova vytvořit jakési továrny na výrobu srdcí pro lidi, kteří potřebují transplantaci. Do těla by vám doslova vložili prasečí srdce a za pomoci léků, které by vás chránili před odmítnutím organismu, byste mohli žít plnohodnotný život. V dnešní době dokáže lékařská technologie vytvářet podivné věci, genetické výtvory, které by neměly existovat a které jsou nemožné, pokud geny nepozměníte. To je ukázka manipulace s genetickým materiálem. Vyrábíme hybridní monstra. Je to tak. Pokud je dnešní věda schopná vytvořit hybridní, kombinované bytosti, podporovalo by to teorii dávných vetřelců. My přece jen říkáme, že dnešní objevy jsou jen znovu objevením technologií starých tisíce let. Myslím tím tedy genetické pokusy. Existují však důkazy o štěpení DNA v dávné minulosti? Roku 1849 objevil britský archeolog Austin Henry Layard v dnešním Iráku řadu sumerských hliněných tabulek z 3. tisíciletí před Kristem popsaných klínovým písmem. Na základě obsahu tabulek jsou teoretici dávných astronautů přesvědčeni, že na Zemi před 450 tisíci lety v době neandertalské dorazily inteligentní bytosti. Tvrdí, že tyto bytosti vytvořily genetickými pokusy Homo sapiens, neboli lidi. Sumerové mluvili o civilizaci, která přišla z nebe z planety zvané Nibiru. Říkali jim Anunnaki. Byly to vyspělé bytosti, které k nám přišly těžit zlato. A k tomu potřebovali geneticky upravit druh, který v té době na planetě našli. Podle sumerských textů vytvořili člověka.
Není nemožné, že jsme výsledkem genové manipulace. Ve vesmíru je tolik hvězd a galaxií, že je nemožné, aby vědci tvrdili, že neexistuje mimozemský druh, který mohl navštívit v dávné minulosti naši Zem. Je zcela možné, že sem někdo nebo něco přiletělo a zmanipulovalo organismy. To vlastně znamená, že pokud mimozemšťané upravili naši DNA, možná upravili i zvířecí DNA. Mohli použít jakoukoliv DNA všech živočichů na Zemi. Vytvoření fantastických monster bude možné asi až za dalších 20 až 30 let. Dnes již vlastníme technologii k vytvoření těchto monster. Ale zatím nemáme technologii, abychom je udrželi při životě. Je to jen otázka času. Pokud mýtická monstra dávné minulosti existovala, čím měla být? Poselstvím mimozemských bohů? Produkty genetických pokusů? Biomechanickými zbraněmi? Pokud existovala, kde jsou fyzické důkazy? Pohřbeny hluboko pod námi? Nebo jsou stále tady někde a čekají na svůj návrat? Vyrobil historii v roce 2012.